Dnes, a to je 20. listopadu 2021, po 14. hodině byl odstartován hodinový závod. A kde? Na šestsportovním areálu Květoslava Matysky. Proč jsi tuto akci vlastně zorganizoval a jak se ti dnes běželo? No, zorganizoval jsem to proto, protože jsme dali tomuhle závodu tradici už někde před 35 lety a běhali se tady vždycky slavné hodinovky, protože se tady běhalo kolem 19 km a podobně a všichni se na to těšili, na ten závěr jako sezóny. A potom jsme to upustili, protože byla dráha špatná a oprášili jsme to, až když mě bylo 50, tak jsem tady udělal takovou hodinovku všech účastníků z dřívějška. Všem se to hrozně líbilo. Potom jsme to zase samozřejmě zopakovali při 60. No a loni při 70. to nešlo, protože byl covid. Tak jsem se na to teďka vzpomněl, protože tady hlasy zněly, že by chtěli vědět, o co zestárli. Takže dneska vlastně vyhraje ten, kdo bude prohlášen za starce roku a vyhraje ten, kdo bude mít největší rozdíl mezi nejlepším výkonem, který kdy v životě zaběhá, dnešním výkonem. A výsledky jsou už známy? Nejsou, teď se počítají, ale budou co nejdřív, protože se běží o tálek, tlačenky a podobně, tak musí být známy co nejdřív. Proč jste se dnešního závodu zúčastnili a jak se vám běželo? No, běželo se nám dobře, docela počasí vyšlo. A proč jsme se zúčastnili? No, my jsme tady s Oldou nejstarší asi účastníci, no tak nám nic jiného nezbývá. Než umřeme, tak toho musíme využít. Ještě si mozka už nezabejneme, asi tak aspoň tady, no. A kolik roku máme? 73, dožitej. Já taky 73, přežitejch. Olda je o dva měsíce starší. Účastnil se, protože Karel tady udělal po dlouhé době zase tu hodinovku, já jim vlastně 20 ročníků, já jim po kolika letech to obnovil, tak jsem tady, mám na starosti ty reprezentaci vrchazů, jezdím jsem ke Karlovi pořád na ty kopce, Jánky a tak dále, tak jsem si přišel zaběhnout, ale už toho moc nenaběhám, v reprezentaci jsem byl v těch 40 lety, že jsem to běhal, ty časy 13:48, pětku, když to ještě do dneška už 20 let nikdo nezaběh, tak jsem si tady zaběhal. Zdržel se docela dobře, na to, že toho moc nenaběhám, nějak 8 km denně jenom, a tak je to těch skoro 13 km, jsem spokojený. No, já jsem tady, protože tady mám spoustu známých a kamarádů, a tak proč nepřijít? A jaké jste zvolil tempo? Tempo. Já už neběhám, jak jste viděli, chodím teda s hůlkama. Nakonec mi to bylo trošku přirozený, jako z těch let lyžařských. A potřebuju tu oporu a zaplať pámu, že jsem to vůbec obešel, takhle. No. Jakých největších úspěchů jste dosáhl v životě? Podařilo se pár závodů slušných, no tak i ta účast třeba na mistrovstvích světa nebo na olympiádě. A nejlepší výsledek, když to teda beru z těch vrcholových soutěží, tak 6. místo na mistrovství světa na 50 km. No, já jsem nechtěl se zúčastnit, ale manželka říkala, že půjde. A já jsem říkal, že se přijdu podívat, no ale prostě pak mě to nedalo. Já jsem měl loni, jsem zkoušel běhat a vždycky po 3 kilákách mě strašně začala bolet jako třísla a to. A dneska, jako jo, ta noha byla stuhlá, ale ono to šlo, tak já jsem asi loni simuloval. No. Jaký byl váš největší úspěch? Kolik jste toho nejvíc uběhl najednou? No, najednou, vlastně to bylo v Mexiku, na tom 15-násobném triatlonu, tam se běželo 633 kilometrů, no ale nebylo to najednou, že jo. Člověk musel občas si odskočit, si na chvilku lehnout a tak podobně, no, takže. A jaký byl koncový výsledek? No, tenkrát jsem vyhrál. Tak jako počasí je výborný, takže se běželo dobře. A proč jsem se zúčastnil? No, protože už to tady běháme několikrát a tak jsem to chtěl znova zkusit. No, jestli zdolám těch 12 kilometrů a co se mi podařilo, tak jsem spokojený. Jak se vám čárkovalo? Velice dobře, protože já jsem si připravila takovouhle tabulku a pro našeho šéfa Karla Šklíbu jsem se obětovala. Stíhala jste? Stíhala, krásně. I když mě občas Karel překvapil, že najednou už byl v dalším kole. A jak se vám líbí vůbec tato parta Maraton Stav? No, bezvadná, proto jsem členkou Maraton Stavu.
Starcem roku se stal Jiří Beran, který v 70. letech při hodinovce uběhl 18 157 metrů, ale v letošním roce, protože už mu to neběhá, ušel 6 330 metrů, což činí rozdíl 11 827 metrů. Já jsem neběžel, ale všechno to dobře dopadlo a všem samozřejmě gratulujeme. Pro Televizi ES Jaroslav Jebousek.